divadelní soubor Scéna a kulturní a společenské středisko v Kralupech nad Vltavou uspořádali Festival amatérského divadla Za vodou. Festival Za vodou byl třídenním maratonem divadelních her, pohádek a atrakcí pro děti i dospělé. Tomu všemu předcházel průvod divadelníků městem, při kterém členové divadelního souboru Scéna zvali na všechny akce malé, velké i ty dříve narozené. Průvod se vydal od kulturního domu Vltava přes Lávku na Palackého náměstí. Byla to pěkná podívaná, s jakou se současné Kralupy pravděpodobně ještě nesetkaly. Před spořitelnou zahráli členové souboru několik vtipných scének v divadelních kostýmech a s příslušnými rekvizitami, tak jako kdysi kočovné soubory. První večerní představení zahráli členové souboru Dialog Plzeň, a sice hru Drobeček. Zajímavý příběh jedné početné rodiny, kde si její členové převrátili úlohy. Muži se starali o domácnost a malého Drobečka a ženy chodily do práce. Nočnímu představení, které hráli kralupští ochotníci, předcházel lampionový průvod městem. Hra Kurta Voneguta, Jste na tohu, plukovníku, byla odehrána v nádražní hale. Zvláštní situace, zvláštní prostředí a drama, ze kterého šel mráz po zádech. Na hru do neobvyklého prostředí přišel velký počet diváků. V průběhu festivalu amatérského divadla bylo uvedeno celkem 14 akcí. Kromě místního souboru Scéna na něm účinkovaly i divadelní soubory z Plzně, Slaného a z Prahy. Do bohatého programu přispěli i studenti Dvořákova gymnázia a obchodní akademie a žáci literárně dramatického oboru Kralupské základní umělecké školy. Součástí festivalu byl i dětský jarmark, na kterém děti viděli kejklíře, fakíry, jedlíky, hadí ženy, kouzelníky, baletky i zápasníky. Ve stáncích byly pro děti připraveny nejen různé soutěže, ale děti si zde mohly vyzkoušet například malování na sklo, zdobení perníčků a podobně. Od pátku do neděle se pobavilo na všech festivalových akcích několik stovek dětí i dospělých. Každý měl možnost výběru a kdo přišel, určitě nelitoval.